Orko, já si myslím, že ta mateřská firma, ta skořápka Orko Property Group, která je obchodovaná na pražské burze, tak je v podstatě mrtvá. Není to otázka dění posledních dvou let, kdy do firmy vstoupil pan Vítek, ale je to otázka dlouhodobější. Když se podíváte na strukturu jejího portfolia, tak tam byla spousta developerských projektů nebo redeveloperských projektů, které měly šanci v případě, že by měly kvalitně postavené financování a přišly na trh pravou dobu. Bohužel ani jedna z těchto dvou složek nebyla pravdou. A v současné době už je tam jen sbírka takových pozůstatků, co se týče z té části aktiv, které pravděpodobně půjdou do likvidace a budou se rozprodávat. Jediná část firmy, která skutečně měla nějakou výraznější hodnotu, tak je Orko Germany, která je stále obchodovaná na burze v Německu. Tam samozřejmě její budoucnost výrazně záleží na tom, jak se k ní postaví současní akcionáři, především pan Vítek. Nicméně, kdybych se měl dívat na jednu z těchto dvou firm, tak bych se rozhodně díval na Orko Germany, která sama o sobě, když se podíváte na její strukturu rozvahy, na její výsledovku, tak to by byla sama o sobě poměrně zajímavá firma a defenzivní. Lukáši, něco k Orku ještě? Tak my sice Orko nemáme v našich fondech, ale já ho mám ve svém osobním portfoliu a nejsem z toho úplně nadšený. Byť jsem ho kupoval asi ne za 2000, ale asi za 100 korun jako čistě spekulativní investice, tak zjevně to nevyšlo. Myslím si, že taková rada jako pro investora, který to drží, no tak když už to dodržel z 2000 na 10 nebo na 12 korun, kolik to stojí, no tak už jako horší nešlo na to být nemůže. Jo. Takže to ten potenciální jakoby prostor pro investora, který už na tom má takhle velkou ztrátu, tak si myslím, že dneska jako lavírovat nad tím, jestli si to nechám nebo prodám, už je poměrně zbytečný z pohledu nového investora jako nějakého jako dalšího spekulativního nákupu, tak jak zmínil kolega, pro mě je ta firma jako naprosto neprůhledná z pohledu jako corporate governance, že tam vlastně jako nevíte, co se tam teďkom bude dít, jaká bude ta restrukturalizace a kolik vlastně z té hodnoty jako zbyde na ty současní akcionáře. Takže tam jako pokud si někdo na to neudělá nějakou jako vlastní analýzu a nepoužije vlastní selský rozum a nedá si s tím tu práci, tak tam asi dneska jako těžko radit a je to velmi, velmi spekulativní a myslím si, že jestli se investoři chtějí orientovat na nemovitostní společnosti se zajímavým výnosovým potenciálem, tak si myslím, že na trhu, teda ne na tom českém, ale v zahraničí je spousta nemovitostních fondů, které se dneska obchodují se zajímavým diskontem, kde i spekulativně ta příležitost je větší, takže asi jako negativní.